Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u dnešního videa. A jelikož už se blíží doba, kdy začnou olympijské hry tady na Brightlandu, tak se na to půjdeme pořádně připravit. Vojta už totiž všem členům psal, že on svoji první disciplínu už připravil a že se na to máme teda řádně připravit. Když půjdeme na spawn, tak by tady někde měl být šedivej Sherstone a tady stadion, super, stadion areál, stadion depo stáje, stadion hlavní Sherstone, stadion místnosti, stadion šatny, ježiš, tak tady je hodně, stadionů, ale teda asi půjdeme na areál, jo, to jsme tady. Stáje, jo, to se také dostaneme k těm stájím, jelikož totiž Vojta má první disciplínu a to jsou dostihy. Už tady prý připravil dráhu, wow, no tak to je mazec, to je frajer. Tyjo, v nějakým z předchozích videí jsem přece ukazoval ten stadion, jak vypadal, to přece byl jenom kámen a on tady takhle udělal takovýhle krásný, tyjo, dostihy, tak to je mazec. Dráhu si prý můžeme vyzkoušet. A můžeme si tam už i ustájit koně. No, ale my hlavně budeme muset nejdřív najít nějakého opravdu dobrého koně, který bude nejenom rychlej, ale zároveň bude skákat minimálně dva bloky, co jsem tak koukala. Tak minimálně přes dva bloky, jo, bude muset přeskočit. No, a právě toho dokonalého koně si dneska zkusíme najít, ochočit, vyzkoušet si tuhle tu dráhu a hlavně ho tady potom ustájit. Tak jo, tak jdeme na to. Než budeme pokračovat, tak bych vám chtěla říct, že pokud ještě nemáte můj meč, tak budu moc ráda, pokud si ho koupíte. Odkaz na něj máte v popisku videa. Já mám tady doma jednoho koně, jo. Má na sobě ten růžový armor od Krona, ale vůbec teda nevím, jakou má, jakože výkonnost. Ty jo, on je hodně rychlej, to je super. A jak skáče? No, skáče docela dobře, taky bych řekla, tyjo, tak to rovnou můžeme jít zkusit vyzkoušet s ním tu dráhu. No každopádně, určitě se ještě půjdeme porozhlídnout po nějakým jinakým koni, jestli náhodou nenajdeme nějakýho lepšího. Jo, to je takhle bude start a cíl, dobře. Tak 3, 2, 1, teď! Pecka a jsme tady. No, jako nemyslím si, že skáče úplně vysoko, ale rozhodně to není úplně jako nejhorší kůň, jako já si myslím, že je hodně dobrý. Ale i tak se určitě ještě půjdeme porozhlídnout. Já vás zatím takhle sem hodím do těch růžových stájí, takhle máme připravený už růžový stáje. O, tak pojď sem. Pecka. Já mám takový pocit, že se mi koně, já nemám sedlo, o můj bože. Já mám takový pocit, že se mi, ježiš, já nemám Sherstone, oh můj bože. Tak, do třetice všeho dobrého. Já mám takový pocit, že se mi za domem někde tady v těch končinách spawnovalo docela dost velký stádo koní. Tak uvidíme, jestli tady bude. To jsou krávy, to úplně nechci. No a nebo taky ne? Že by se nespawnovali? No já jsem měla za to, že jo? No tak to je docela pech tohleto. Tady je takový velký honosný portál, wow. O, to je truhla? Ne, on už to někdo vybral, ne. No nevadí, nevadí. Tady by ale mohly být nějací koníčci, že ano. To je taková krásná planinka. Tady by se mohli prohánět úplně krásně. Protože ne prostě, že prostě ty koně se mi budou schovávat. Co to je? Co to je za skeletony? To jsem ještě na Brightlandu nepotkala. To byly nějací bubíci s nějakým dřevem na hlavě. A oni tady hledají ten stadion. Jo tak. Dobrý, dobrý. Wow. Ty jsi strašně rychle, já nemám žádný luk teda, ale... Za váma tady, wow, pizho. Tak co, jdete dolů nebo nejdete? Hoši, co jako bude? Jak chcete? Tak já si pro vás doletím. Oh, oni mi dali levitaci.
to jsou pardálové. OK, hele, já si myslím, že ty to teda asi necháme a jdeme hrát toho koně, protože tady s nima si asi úplně není radno zahrávat. Tak si mějte krásně, hoši, a já letím. Oh, tady je hobitín. Půjdeme do hobitína se podívat. Je tady někdo? Ne. Je to prostě krásný hobití domeček, dobře. Oh, želvy! Já ty želvy ještě nemám v zoo. No tak to ne. Tak ty želvy potřebuju rychle do toho. Želvy. No tak to je úplně žemazec. Můžu hodit želvu. Já ji nemůžu hodit na vodítko. Aha, aha, dobře. Vezmu si warp play, takhle, tak místo toho, abychom si tady našli koně, tak si prostě najdeme želvy, protože prostě proč ne, že ano? Protože želvy jsou prostě dobrý a já nemám žádný warp plate. A, mám. O, ahojte vešničánci mý. O, tady je Reed, Sharon, Erika, Jefferson, Elena. To jo, ale kde mám Oceanographera? Tamhle je Karel a tamhle je Oceanographer. Já už si nepamatuju, jak se jmenuje, to už je doba, tyjo. Katlin, ježíš, jak se má zapomnout na Katlin? Ta mi dělala tolik problémů v tom minulém videu. Tady je Karel IV. A tady má svoji ženu Elišku Pomořanskou, tyjo. Paráda. To už je skvělý, kam to tady prostě žije, to městečko tady. A přemýšlím, kam ty želvy dáme. Možná bychom je mohli dát tady k těm tuleňům. Jo, k tuleňům bychom mohli, ke knedličce a k knedlíčkovi. Protože tady je takový prázdný ten výběh, takže to by se jim tady takhle mohlo líbit. A prosím, holky. Neblbněte, ne, neblbně, hele, ty musíš jít na ten warp plate, víš? Takhle sem, no. Jo, super. Já přemýšlím, jestli nějak můžu množit želvy. Super. Nebo jestli mám tady ještě nějaký pozbírat. Hej, já jim tady tu rodinku asi nechám. Tady je ten krabík. Oh, a humři. Tyjo, ten oceán je tak neprozkoumaný. To a já přemýšlím, proč toho krabíka mám ve sněžném biomu. A on neumře? To je zvláštní. No jo. To je opoživelník. No tak, tu je mazec, dámy a pánové. Pojď. Pecka. Tak, koukám, že teda máme tady fakt všechno možný, ale jako jediný, co tady fakt nemáme, tak ten kůň, to jsme ještě nenašli, no, tak. A ještě mě zajímá, jestli nějak můžu množit želvy. Klidně mi, když tak napište do komentářů, jestli nějak můžu namnožit, abych jich tady měla víc. Protože to by bylo úplně super, tady příško mají. Jako nebýt toho koně, co mám doma, tak si myslím, že se ty koně tady v té verzi Minecraftu nespawnujou. To jsem si teď vzpomněla, když jsem byla malá, tak jsem hrála, dáme si teď takový story time z Bright. Když jsem byla malá, tak jsem hrála na tabletu Minecraft Pocket Edition. Byla tu nějaká fakt úplně stará verze, jako možná 1.1.1.0 nebo kolik, fakt to bylo úplně jako hrozný zalagovaný. No, každopádně teda, wow, oh můj bože, tak to je hustý, to je úžasný. No, ale tam jsem se totiž strašně moc přála mít koně. A ono to prostě nešlo tam mít koně, jo? Takže jsem zkoušela různý mody, když fakt jako na Pocket Edition mody to bylo prostě hardcore. A prostě nic nefungovalo, jo? Fakt nic nefungovalo. No a pak jednou jsem přišla ke kamarádce, která měla Minecraft na počítači, jo? A to jako bylo něco, to už jako fakt jsem byla úplně odvařená z toho, že prostě má Minecraft na počítači. No a my jsme vlastně teda jako založili svět úplně novej a já jsem se vám spawnula na planinách. A tam vedle mě prostě třeba 4 bělouši, jeden hnědák, ty, já vám byla ve svém nebi, já jsem byla úplně odvařená. A fakt v tu dobu můj cíl bylo někdy mít v Minecraftu taky koně. A to jsem ještě nevěděla, že za pár let se stanu youtuberkou, že budu točit na Brightlandu a že budu mít svůj vlastní server. A že vlastně budu mít naprosto totožný problém, protože nebudu moc najít koně. A few moments later. Tak já už tady koně hrám přes půl hodiny, tak já už to teď tady zabalím. Už fakt na to nemám. A vypadá to teda, že ten náš kůň ho bude teda hodně dobrý. Protože na to, jak tady je opravdu nouze o koně, tak na to, že jako je jako rychlej, zároveň umí jako docela dobře skákat, dala se s tím ta dráha projet úplně v pohodě, tak si myslím, že takovýho koně to jo bude mít málo kdo, takže teda určitě ho musíme hýčkat, musíme si ho rozmazlovat, aby neutekl. A koukám zpátky tady za vesnici. Dobrý den, dobří lidé.
Že pak by to byla další, Samuele, že by to byla další vesnice, odkud budu krást, teda dávat pracovní nabídky ke mně na ostrov. Tady vypadá, že je hodně nezaměstnaných, tady vypadá, že je hodně Ivone, Ivona, Christel, Rich, tyjo, Lucina, to vypadá jako hodně, hodně bohatá vesnice, tyjo. A hodně teda jako velká vesnice. To by se jim nějaké pracovní nabídky mohly hodit. Ale tady je pštros, prostě při nejhorším budeme mít pštrosa. Co to bylo? Wow, to je zase ten hlad, ahoj hlade, hunger. Boom. Wow, já zapomněla, že tady je na poušti. Tyjo, fakt tady je tolik mobů, že to je úplně masakr. Já bych ti takhle někde měla mít ještě name tagy. Tady 9. No, a zatím bychom teda mohli toho našeho koně pojmenovat nějak jako dobře. No a nebo víte co, já jsem ho chtěla pojmenovat jako nějaký ultimátní závodní kůň. Napište mi do komentářů, budete tam mít připnutý komentář, jak mám pojmenovat toho závodního koně. Nemusí to být jenom tenhle, pokud najdeme nějakého lepšího, tak určitě pojmenujeme toho lepšího. Ale napište mi vaše návrhy, jak by se měl samozřejmě vítězný kůň, protože my musíme, dámy a pánové, my musíme vyhrát. Takže napište mi, dámy a pánové, jak by se měl jmenovat náš, nebo spíš můj závodní kůň. Já mu tam ještě přinesu nějaký dobrůdky, nějaký jablíčka. No a myslím si teda, že to bude pro dnešní video všechno, jelikož jsem se snažila najít nějakého nového koně, místo toho jsem si teda ale pořídila želvy, to je teda super, protože prostě želvy jsou dobrý. Tak, kde postáje? Pojď sem, tady máš nějaký jablíčka, pojď, já si tě musím hýčkat, jak baští. To je frajer. Tak ještě to takhle přivážu, kdyby nahoru si tě chtělo utíkat a ty jo, ty vypadáš fakt jako šampion. Já už si myslím, že je lepší o koně neseženeme. A líbí se mi, jak ještě má to fialový sedlo, taky prostě fakt brajtí kůň. Takový prostě pořádnej šemík. Tak jo, tak to bude pro dnešní video všechno. Budu moc hádat za like a samozřejmě za odběr. Děkuji moc hostingu Hostify za hostování Brightlandu a uvidíme se příště na streamu a za 14 dní u dalšího videjka. Tak jo, mějte se krásně a zatím ahoj!